Vážené kolegyně, vážení kolegové, já vás vítám u dalšího webináře po studium. A mé jméno je Barbara Brezinová, pracuji jako klinická farmaceutka ve fakultní nemocnici Plzeň a v Lochotinské části a dnešním tématem jsou kontinuální infuze vankomicinu v různých klinických situacích. Já bych ráda poděkovala za pozvání na tenhle webinář panu doktoru Rajdlovi. A, a řekli, řekli jsme si, že ten, ty kontinuální infuze vankomycinu jsou taková asi celkem dobrá téma, protože vankomicin se docela dost v klinické praxi používá. Používá se jak intermitentně, tak kontinuální infuzi a, a je docela mezi nimi docela dost rozdílů, které je dobré mít na paměti, a, aby ta terapie byla bezpečná a účinná a abychom dosáhli požadovaných terapeutických cílů. A na co se tedy podíváme dnes? A já jsem si řekla, že začneme farmakodynamikou, pak se posuneme k farmakokinetice, pak si ukážeme, jak tyhle ty, tyhle ty dvě věci spolu souvisí, a to vlastně na těch takzvaných PKPD parametrech. A ukážeme si, jak vypadá taková kontinuální infuze, jak vypadá ideální průběh té kontinuální infuze a co vlastně musíme zohledňovat, abychom vlastně toho ideálního průběhu dosáhli. A podíváme se na to, na to srovnání nebo ty rozdíly mezi intermitentním a kontinuálním podáváním vankomicínu. A podíváme se na racionální monitorování plazmatických hladin. Pak mám připraveno pár příkladů z praxe, pár situací takových, kde by mohl číhat nějaký problém. A pak jenom obecně připomenu nějaké nežadoucí účinky vankomicinu a jak je třeba preventovat. A když už se neděje, bože vyskytnout, tak jak, jak se situaci naložit je taková ta obecná, obecná charakteristika vankomicinu. Vankomicín máme glikopeptidové antibiotikum a jeho účinek spočívá v inhibici syntézy bonečné stěny. Je to antibiotikum, které je baktericidní, vykazuje pomalý baktericidní účinek. A to spektrum účinku je v podstatě většina gram pozitivních bakterií. Často se s ním setkáváme v terapii sepse, infekční endokarditidy nebo třeba osteomyelitídy. A tím se ale teďka nechci úplně zabývat, já bych se spíš zaměřila na to na tu farmakokinetiku. A s tím bude souviset, s tím budou souviset i cesty podávání vankomicinu. A u těch nejčastějších, které se používají, jednak ta parenterální podání, kde vlastně se jedná o podávání intravenózní infuze. A ta druhá cesta podání je ta perorání, tu známe v zléčbí Clostridium difficile, ale tu jenom zmíníme okrajově, té se dneska nebudeme věnovat. A z pohledu farmakokinetiky je vancomycin velká molekula. A v podstatě, kdybychom si dali ty nejčastěji používané antibiotika nějak tak jako doradu vedle sebe, tak ten vancomycin patří určitě k tím největším a velikou molekulovou hmotnost. V podstatě ochlub větší je snad už jen kolistín a s tou molekulovou hmotností kolem 1500. A většina těch antibiotik, které tak jako používáme třeba penicilin nebo um, peniciliny, tak ty mají kolem 400 daltonů, čili určitě důležitá informace vancomycin je velká molekula. Je to hydrofilní léčivo. No. A tyhle ty dva parametry a je dobré si pamatovat, a protože a nám to pak ovlivňuje významně tu farmakokinetiku. K tomu se ještě dostaneme. Lankomicín má relativně nízkou vazbu na plazmatické bílkoviny. Já tady uvádím to rozmezí 10 až 50, někde se píše 60 nicméně pořád se bavíme o tom, že je ta vazba na plazmatické bíl, bílkoviny nízká. A co se týče. Absorpce a Po perorálním podání víme, že se vankomicin neabsorbuje z gastrointestinálního traktu. A čili tohle tenhle efekt vlastně využíváme, nebo tuhle jeho vlastnost využíváme v terapii právě těch klostridiových infekcí, které vlastně využíváme to lokální působení ve střevě. A pokud se bavíme o distribuci vankomicinu v organismu, tak tam už máme na mysli tu distribuci pod tom parenterálním podání. Máme tady farmakokinetický parametr distribuční objem, který nám říká o tom, kde všude vlastně to antibiotikum v organismu se rozprostře, kam všude si zaleze, my říkáme. A, a v podstatě u toho vankomicinu máme ten distribuční objem takový, ten standardní nebo ten průměrní, průměrný 0,7 litra na kilogram. Já mám tady nicméně uvedeny ještě další hodnoty. 0,8 až 1,1. Na to může se zdát na první pohled jako drobné rozdíly, nicméně pak vlastně ten klinický dopad těch, těch distribučních objemů může být docela významný. A vlastně ten distribuční, distribuční objem nám říká o tom, kam všude si to antibiotikum zaleze a kdybychom si to aproximovali vlastně na tu klinickou situaci. Klinickou situaci tak v podstatě nám to říká o tom, jakou velikou i hladinu. A toho, toho antibiotika jako vysokou koncentraci v, tom, v té krvi dosáhneme, protože čím větší je distribuční objem, a, tak tím více si to antibiotikum zaleze a nižší máme pak tu plazmatickou koncentraci. Třeba a, takovým typickým příkladem jsou pacienti onkologicky nebo hematoonkologicky, který, kterých často se popisuje ten distribuční objem právě až těch 1,1 litra na kilogram, což vlastně v praxi znamená, že u těch pacientů a, máme často problém dosáhnout dobré koncentrace. A chvílinku déle trvá, než se, než se to povede, a nebo je prostě na to potřeba myslet už v úvodu té terapie a podle toho nastavit i to dávkování. Řekli jsme si tady, že vankomicín je velká molekula, je to hydrofilní léčivo, a špatně teda prostupuje bariérami, špatně prochází vlastně do tkání, a dělá velice pomalé sycení těch tkání, a spíš se drží vlastně v, tom, v těch hydrofilních prostorech a, to pomalé sice tkání se projevuje třeba i tím, že vlastně když my ten, ten vankomicín podáváme, tak ono chvilinku trvá, než se nám ustaví nějaký, nějaký, nějaký ten rovnovážný stav. A zároveň je důležité myslet i na to, že vlastně to, co my měříme, pokud měříme hladiny vankomicinu, tak měříme vlastně koncentrace v krvi. Nicméně, té nevždy úplně, nebo spíš ne, neodpovídají tím koncentracím v místě infekce, čili tam, kde vlastně my, my s tím antibiotikem cílíme. Na to je taky potřeba myslet. A kdybychom se podívali, kam všude ten vancomycin dobře zalézá, tak do, dobré koncentrace dosahuje v moči, v ascitu, ve výpotkách, čili jsou to ty, ty hydrofilní prostory. Naproti tomu slabší průnik dosahujeme ve žluči, v klobní tekutině a úplně špatně proniká třeba do měkkých tkání, do kosti, do mozku, do abscesu, protože tam jsou ty průniky špatné. Taky jisto, stejně tak špatně prostupuje třeba do biofilmu. A vankomicin se nemetabolizuje, nepodléhá hepatálnímu metabolismu a zároveň nevstupuje do těch farmakokinetických interakcí, jak často řešíme třeba cytochromy nebo p a tak dále. Čili vankomicin se nemetabolizuje. A v podstatě podléhá eliminaci cestou renální. Glomerulální filtrací se vyeliminuje víc než 95 podané dávky. Vankomicin z organismu odchází jako nezměněná molekula. a Malinké procento toho odstraňování, té eliminace je i nonrenální. Nicméně to procento je maličké a není úplně popsáno ten mechanismus, který je zodpovědný za ten nonrenální clearance. Říkám to proto, že vlastně, když dáváme vancomycin pacientovi a s, a s poškozenými renálními funkcemi, nebo když jsou ty renální funkce jako akutně zastaveny, zastaveny, tak my vidíme, že malinká část toho vancomycinu se z toho organismu odstraňuje, ale skutečně jen malá, ale nějaká přeci jen. Takže dominantní eliminace renálně glomerulární filtrací. A další významný parametr je eliminační poločas, což vlastně ty farmako, obecné farmakokinetické poučky říkají, že vlastně eliminační poločas je čas, v průběhu kterého se nám vyeliminuje polovina dávky a polovina množství. A obecně je takový průměrný, průměrný eliminační poločas 6 hodin, to znamená, že za 6 hodin se nám vyeliminuje polovina toho množství vankomicínu, ale to jenom v případě dobrých renálních funkcí. I vlastně tady u toho eliminačního poločasu je, se uvádí docela velký rozdíl 6, 4, 4 až 8 hodin, závisí od toho, na jaké populaci byly studie dělané. A znova opakuju, že vlastně tenhle poločas platí v případě dobrých renálních funkcí. To znamená, že pokud podáme pacientovi dávku a a takisto víme, že vlastně potřebujeme pět poločasů k tomu, aby se nám vyeliminovalo celé množství vankomicinu, tak když si těch 6 hodin vynásobíme tou pětkou, tak nám vyjde 30 hodin, z čehož vlastně vyplývá, že zhruba za 30 hodin máme vyeliminováno to, tu podanou dávku z organismu. zároveň nutno ale říct, že jelikož se ten vankomicin eliminuje dominantně renálně, tak jakékoliv zakolísání těch renálních funkcí vede k tomu, že se vlastně ten eliminační poločas prodlužuje. Prodlužuje se někdy docela významně a vlastně tomu odpovídá i vlastně zpomalená eliminace vankomicinu z organismu. Ten čas se prodlužuje, to léčivo je tam nakumulováno a velice dlouho trvá, než se vyeliminuje. A třeba když si vezmeme, že ten eliminační poločas by se nám prodloužil na 12 hodin, tak když to zase vynásobíme těmi pětima poločasma, tak vlastně nám vychází nějakých 60 hodin. Výsledkem je, že se vám dávka vankomicinu vyeliminuje téměř celá za dva a půl dne. A, takže významný vliv renálních funkcí na eliminaci vankomicinu, na to musíme vždycky myslet. A týká se to, ať už renální insuficience, buď to chronické nebo i u těch akutních stavů, ale stejně tak vlastně i, uh, renální, i vlastně náhrady uh, renálních funkcí, ty kontinuální i intermitentní eliminační metody, mají významný vliv na uh, dispozici vankomicinu v organizmu. Uh, možná ve starší literatuře uh, se ještě, kdysi psalo, že vlastně ty eliminační metody nemají vliv nebo jen zanedbatelný na hladinu vankomycinu v organismu. Nicméně není to tak už úplně pravda, protože protože to byly doby, kdy ty eliminační metody neměly takovou výtěžnost, neměly takovou efektivitu. A hlavně u v těch, v těch novších metod a vidíme vlastně, že ty, po těch dialýzách pacienti mávají poklesy hladin, čiže a ty novější metody určitě odstraňují vankomycin z organismu, ať už jsou tu kontinuálně, nebylají nebo intermitentní dialýzy, a klidně i 30 ono závisí od toho, jak efektivní je ta metoda a jak třeba dlouho trvá. A čili zhoršené renální funkce mají vliv a vlastně na, na to prodloužení poločasu. Na druhou stranu pacienti, kteří mají, který mají a to augmentovanou renální clearance, a mají tu hyper, hyperfiltraci, tak se vlastně dostávají do, do opačné situace. U těch pacientů je ten poločas zkrácen a v podstatě je u nich pak potřeba navýšit dávkování, buď to zvýšit dávku nebo nebo prostě zfrekventnit uh, intervaly podávání. Uh, je to třeba pozorováno u pacientů s popáleninami, nebo vydáváme vlastně ten vliv té rychlejší eliminace i u pediatrických pacientů, u malých dětiček, kde se vlastně to intermitentní podávání dává každých 6 hodin, což vlastně u dospělých úplně nedáváme. Takže renální funkce mají vliv na rychlost odstraňování vánkomicínu. A řekli jsme si teda o farmakokinetice, farmakodynamice a vlastně ve světě antibiotik je mezi těmito těma dvěma parametrami uh, úzký souvis, úz, úzká korelace. Vlastně ty farmakokinetické parametry, jak jsme si říkali, ten clearance a distribuční objem a tak dále, mají přímý dopad na účinnost té antibiotické terapie takovéto klasické členění antibiotik, to učebnicové a členění antibiotik na podstatě rozčlenuje antibiotika do tří skupin podle toho, jestli je jejich účinek závislý na dosažené koncentraci. Nebo na koncentraci v čase, nebo závislí pouze na čase. Jenom rychle pro zopakování, protože se od toho bude odvíjet uh, hodně ta, ta, to povídání k tomu kontinuálnímu vankomicinu. A ta první skupina, jsou to antibiotika, závislé, uh, antibiotika, kterých účinek je závislý na té koncentraci. kam patří třeba třeba z aminoglikozidy. Uh, tak u těchto antibiotik my podstatě potřebujeme dosáhnout do dobrou koncentraci. Není nutná, aby tam byla dlouho, ale potřeba, abychom dosáhli dobrou koncentraci, která má dostatečný ten uh, uh, killing, ten cidní efekt. A naproti tomu, uh, pokud máme antibiotikum závislé na čase, tam patří třeba, třeba s betalaktami, tam je potřeba, abychom měli dobrou, dobrou tu expozici. To znamená, aby vlastně to, a to antibiotikum bylo na to minimálně inhibiční koncentraci, a co nejdelší časový interval v rámci toho dávkového režimu. A ne, ne, není potřeba, aby bylo velice vysoce. Ono stačí, když je trošičku na tomicko, ale aby tam bylo co nejdelší čas. A vlastně ta třetí skupina, kam nám patří bankomicín. A tak tam je to v podstatě takový jakoby průnik, zjednodušeně řečeno, protože u, těch, u toho vankomicinu my potřebujeme, aby byla dosažena dobrá koncentrace v co největším čase. A schválně říkám dobrá koncentrace, ne vysoká koncentrace. A to si ukážeme na dalším slajdu. A přemostím to, ale tím, že vlastně my u vankomicinu měříme hladiny. Je to jedno z málo antibiotik o, asi v současné době se to sice rozšíruje, Ale ten vankomicin ten je asi takový jako nejčastější. A u vankomicinu měříme hladiny, čili stanovujeme koncentraci léčiva v krvi. A proč vlastně měříme ty hladiny? Víme, že vankomicin je léčivo s úzkým terapeutickým rozmezím. To znamená, že. A, v podstatě stačí nám malé, malá odchylka v dávkování nebo v koncentraci k tomu, abychom vlastně mě, u pacienta měli, měli buď to subterapeutické nebo toxické hladiny, čili úzké terapeutické rozmezí. A právě z toho důvodu, abychom věděli, zda jsme v tom rozmezí, jakém se máme nacházet, jestli se nacházíme tam, kde se máme nacházet, tak vlastně k tomu používáme to TDM, to Therapeutic Drug Monitoring, díky kterému my víme, jakou máme koncentraci v daném čase a jestli teda máme terapii účinnou, a taky i bezpečnou. A proč vlastně měříme ty hladiny? Z toho důvodu, že vlastně, jak jsem ukazovala na tom distribučním objemu, ty pacienti jsou hodně variabilní. A my pacienti mezi sebou i vlastně ten stejný pacient v průběhu, v průběhu stonání, vlastně se u něj můžou uh, jako projevovat významné variability, které vlastně vedou k tomu, že u toho pacienta je potřeba nějak uh, v průběhu terapie upravovat tu dávku. A říkali jsme si, že vlastně vankomicín vykazuje účinek závislý na té expozici, to AUC nad MIC. Co to vlastně je? A to, ten, ten, cíl AUC nad MIC bylo matematicky prostě vypočteno, že to má být číslo 400, ale jako pro k, tu klinickou praxi a my to v podstatě nepotřebujeme si to ani pamatovat, ani to AUC, tu expozici v čase neměříme, neměříme, nepoč, nepočítáme, takže skutečně tohleto číslo úplně jako nemusíme mít v paměti. Co ale musíme mít v paměti jsou nějaké náhradné náhradné a, markre nebo nebo ty surogáty a to je vlastně ta plazmatická koncentrace, co je vlastně to, co my stanovujeme v konkrétním čase. To je vlastně ten náběr, který my děláme u pacienta, a, když chceme hodnotit tu účinnost. A, Čili je to nějaké jedno konkrétní číslo, které je pro nás uchopitelné a víme, zda je ta terapie dobře vedena. Otázkou ovšem zůstává, jaká vlastně ta plazmatická koncentrace by měla být, kdy máme stanovovat a jaké vlastně to číslo má být. No a to je přesně to, co vlastně budeme teď řešit, protože ono to hodně závisí jednak na způsobu aplikace infuze. Jinak závisí na způsobu aplikace infuze, zda teda máme kontinuální nebo intermitentní infuzi. A v průběhu té přednášky budu pracovat s grafy. Tyhle ty grafy nám pomáhají vlastně k nějaké modelaci té, té, a té predikce vývoje hladin. Mám je, máme je z farmakokinetického programu, který máme zapůjčený od kolegů z naše biochemie, z UKBH. A... Ten program v podstatě pracuje nebo vyhodnocuje ty hodnoty a z nějakých populačních dát. A je to velká pomoc. Na druhou stranu je potřeba a mít na paměti, že ty pacienti jsou hodně variabilní a v podstatě mnohdy se ten pacient reálně hodně odlišuje od toho, co nám říká nějaký ten matematický model nebo, nebo predikce. A ty grafy jsou víceméně o, velice podobné. Výjímaté, modré a zelené křivky, jenom pro vysvětlení. A vodorovná osa. A je délka terapie, to je čas léčby, tady je to uváděno v, jako dny. A ta kolmá, svislá osa, a nám říká o pardon, takhle, a nám říká o koncentraci léčiva v krvi. A ta zelená osa, na tom horním, nám říká, to je vlastně ta údolní koncentrace, to je vlastně ten surogat místo toho AUC. A je to koncentrace, kterou bychom neměli podkročit. A jak si můžete všimnout, tak tady dolů toho kontinuálního podávání máme tu, tu linii výš, to si řekneme za chvíli. A ještě tady máme červenou linii, která nám vlastně nás upozorňuje na ty toxické koncentrace. Ten obrázek horní nám znázorňuje vlastně to intermitentní podávání. Vlastně ukazuje, jak ty koncentrace v organismu se vyvíjí po podání každé jedné infuze. Tohle to konkrétně je režim intermitentní vankomicinový, kde vlastně pacient dostával, 1 jeden gram po 8 hodinách. Ta první dávka, ten první a první pík je o lehce výš, to je z toho důvodu, že tam byla podána první dávka vyšší, bylo jedná půl gramu nasycovací, to je v pořádku. A vidíte, že vlastně každá další dávka v podstatě a, se chovala v tom, v tom, v to, v tom organismu, tedy podle predikce, vlastně velice podobně. A takhle vypadá průběh, průběh těch hladin v organismu po intermitentním podávání. A u toho kontinuálního podávání máme taky a, Nějakou první nasycovací dávku, a pak vlastně máme to pokračování tím kontinuálním, a kontinuální infuzi. A Podrobně to ukážu na dalším obrázku. A Dostáváme se vlastně k tomu, a proč vlastně tady máme tu údolní, tu cílovou, nebo spíš teda tu údolníka do hodnotu 10, a tady to máme rozmezí 20 až 25. A nejdřív u toho intermitentního podávání. Je vlastně cílem nebo tím surogátem té účinnosti a minimální koncentrace. To je vlastně ta údolní koncentrace před, před každou další dávkou, kterou bychom neměli podkročit, abychom si vlastně zaručili, že ta terapie je účinná. To je v podstatě uh, jakoby náhradní parametr za to AUC nad MIC, ta, ta, ta hodnota 400. A tohle je už vlastně pro nás dobře uchopitelné, je to pro nás dobře změřitelné. Čili cílové hladiny u toho intermitentního podávání, jak tady uvádím v tom žlutém boxíku, je 10 až 20 mg na litr. Uvadím i pro jiné pracoviště, jo, pardon, tam má být mikromol na litr, a jiné jednotky, a pardon, ne, špatně. A to, co je mině, 10 až 20 mg na litr, to je vlastně takovéto širší rozmezí, které vlastně my požadujeme u toho intermitentu. A tady do závorky, já jsem uvedla 15 až 20 mg na litr. To z toho důvodu, pokud máme závažnější infekci, třeba i infekční endokarditidu nebo sepsi, tak vlastně cílíme malinko výš. Ten náběr, který my chceme, nebo který by měl být dělaný pro ověření účinnosti a bezpečnosti, obvykle chceme před třetí a čtvrtou dávkou, ale zase to může záviset individuálně od individuálních charakteristik pacienta. Pokud je to pacient třeba malnutriční, kachlektický nebo naopak obézní, tak někdy chceme tu hladinu i dřív. Závisí od toho, jak, jak to lze načasovat a celé logisticky zvládnout. U té kontinuální infuze podáváme vlastně úvodní dávku k vysycení toho distribučního prostoru, abychom si udělali vlastně takovou tu půdu pro ten kontinuální, kontinuální průběh, pro tu kontinuální infuzi. Vlastně vysítíme distribuční prostor a hned vlastně pokračujeme tou kontinuální infuzi. A jak tady vidíte, tak vlastně ty cílové hladiny u toho kontinuálu a označujeme jako CSS, to jsou ty steady state, čili ten rovnovážný stav. Je to takovéto plato, jak tady ukazuje ta modrá linie, a to by mělo být v rozmezí 20 až 25. A znovu, a ten důvod, proč vlastně tady cílíme na jiné koncentrace než tady, je vlastně v, tom, v té matematické aproximaci toho, co neumíme úplně vypočíst stanovit, a to je to AUC nad ta 400. A co se týče náběru, kdy vlastně chceme ověřovat tu účinnost a, a to zda jsme v požadovaném rozmezí, ideálně je ten náběr zhruba za 6 až 12 hodin od zahájení té infuze, ne dřív než za 4 hodiny, nejpozději do 24 hodin, zase abychom si to jako dostatečně včas změřili a zkontrolovali. A ještě se znovu vrátím k té kontinuální infuzi podrobněji. A ten ideální tedy průběh u, kon, u těch kontinuálních infuzí je přesně tenhle nasycení. A to znamená rychlé vysycení distribučního objemu a rychle dosažení té dobré hladiny podáním té loudovací dávky. A pak vlastně udržení těch hladin v ustáleném stavu. Takhle by to mělo vypadat. A ještě jednou to rozmezí 20 až 25 mg na litr a tady je vlastně ten přepočet na jiné jednotky pro to jiné pracoviště. A Tak. a jak vlastně, máme rychle, jak vlastně máme, udělat to rychle vysycení distribučního prostoru? Vždycky je potřeba podat loading dose. Vždycky, pokud máte v plánu podávat u pacienta kontinuální infuzi, tak vždy je nutno prostě podat do úvodu tu dobrou, dobrou dávku, jak ji vypočteme a od čeho závisí. Vždycky se koukáme na to, jaký je vlastně ten pacient uh, konstitučně, závisí tedy od distribučního objemu toho pacientu, kouka, uh, pacienta. Koukáme se na jeho hmotnost, a koukáme se na to, jakou má, jako má konstituci, jestli je to pacient obezný, jestli jakou má svalovou. A svalovou konstituci, jestli je to spíš pacient uh, obezní se ze, ze, ze množstvím nějakým sval, svalstva nebo spíš ne. Uh, koukáme na to, jestli je tam nějaká velká amputace, která by nám taky mohla ovlivnit ten distribuční objem. Jestli má ten pacient otoky nebo ascites. Uh, čiže závisí od... Uh, toho distribučního objemu, určitě nezávisí od renálních funkcí. Poměrně často se stává, že vlastně tohleto rychlé vysycení se, se přeskakuje, že se, že se to nepodá, což je chyba a tým častým argumentem, proč vlastně ten loading dose uh, se pacientovi nedá. je, Pacient má renální selhání, my se bojíme vysokých hladin. A ten loading dose je tam nezbytný, je tam nutný a bez ohledu na to, jaké renální funkce pacient má, tak ten loading dose je potřeba podat. A kolik podáváme, jak vypočítáváme? Takový nejjednodušší vzorec je 25 až 30 mg na kilo hmotnosti a počítá se z celkové, z té reálné hmotnosti pacienta. S tím, že pokud by vám to číslo, ten výsledek vyšlo víc než 2 gramy, tak to se obvykle nepřekračuje. Takové jako bezpečnostné pravidlo je maximální loadovací dávka 2 gramy, z čeho vlastně vyplývá, že v té praxi, pokud budete podávat loading dose, tak obvykle je to 1,5 gramu nebo 1750 nebo 2, 2 gramy. Tuhle tu dávku a podáme v průběhu 2 až 3 hodin. A optimálně v podstatě v průběhu 2 až tři hodin je to z toho důvodu, že vlastně je ta dávka docela velká. A, a aby se nám nerozvinul Redman syndrom, jakožto nežádnoucí účinek po rychlém podání. Takže výpočet 25 až 30 mg na kilo, počítám z celkové tělesné hmotnosti, maximálně ale 2 gramy a v tu infuzi v průběhu 2 až 3 hodin. A pak vlastně, když máme pacienta nasyceného a dokápe nám loading dose, tak i hned bez časové prodlevy pokračujeme s udržovací infuzí. Jak velká má být tahle tá dávka, tak ta už bude záviset, zejména od ledviných funkcí. Tam už hlídáme to, vlastně, jak ten pacient, jaký, jaký je vývoj uh, těch renálních funkcí. A hlídáme taky to, jestli, má, jestli má, uh, je u toho pacienta uh, prováděna dialýza, ať už ta intermitentní nebo kontinuální. Ty důvody jsme si řekli, musíme počítat se ztrátami, které u těchto metod uh, hrozí a jsou. No a samozřejmě kontrolovat hladiny opakovaně v průběhu léčby. Na co, bych, na co, bych, chtěla upozornit, je, že jednotlivá pracoviště používají různá ředění. Někdo dává gram do, do, stovky, někdo dává gram do 250, někdo gram do pětistovky. A pokud bude třeba i pacient překládán, je vždycky potřeba vědět, jaké bylo to ředění, nejen tu rychlost kapání, ty mililitry za, hodiny, ale za, mililitry za hodinu, ale vlastně i ty a i to ředění, to je zásadní a říkám to i z důvodu forenzního, je potřeba, aby to bylo čitelně a transparentně uvedeno i do zdravotnické dokumentace. A u té kontinuální infuze teda jsme si řekli, že jsou určitá specifika, určité, určité odlišnosti naproti tomu intermitentu, tak jenom pro shrnutí. A to požadované rozmezí, které chceme, je teda výš Uh, u toho kontinuálního podávání než uh, u toho intermitentního. Čili ten steady state by měl být 20 až 25 mg na litr. Absolutně nutná je vždycky ta nasicovací, ta, ta loudovací dávka. A ty kontinuální infuze jsou obvykle preferované u kritických pacientů, u pacientů, kteří jsou nestabilní uh, renálně nebo hemodynamicky. Je to i z toho důvodu, že vlastně jsou, uh, ten, ten kontinuální infuze je flexibilnější, co se týče možnosti úpravy dávek i té monitorace hladin. A píše se, že ta kontinuální infuze je vhodná, pokud by ten intermitentní režim vyžadoval jednotlivou dávku víc než 2 gramy. Uh, Což se úplně v praxi asi nestává. Aspoň teda nám, nám, já jsem zatím nepracovala s tím, že by ty, ty dávky intermitentní vyžadovaly jako jednotlivé dávky víc než 2 gramy, spíš pak zvýšíme četnost těch dávek. A uvádí se, že je u toho, u toho kontinuálního podávání a nižší riziko nefrotoxicity, což asi souvisí s tím, že se lehce hlídají ty hladiny. A na druhou stranu u té kontinuální infuze musíme myslet na to, že vlastně, jelikož to kape 24 hodin non-stop, tak nám to obsadí jeden vstup u pacienta. Musíme myslet na inkompatibility, i když vlastně v není až tak úplně, až tak úplně problematické léčivo, nicméně je potřeba i na to myslet, Radši si to ověřit, zda, zda se můžou třeba ty léčiva potkat i v té Y spojce. A tak je potřeba myslet na stabilitu uh, připraveného vankomicinu, která u jednotlivých přípravků, které jsou na trhu, se liší. To je vždycky v SPC uh, připraveném výrobcem. Je to tam vždycky uvedeno. No a samozřejmě, jak u intermitentu, tak i u toho kontinuálního podávání je potřeba dodržet správný postup při náběru na stanovení, abychom nedostali falešný, nesprávný vzor, který by následně vedl ke špatné interpretaci a dalšímu špatnému dávkování. A otázkou pak zůstává, jestli vlastně ta kontinuální infuze, když si představíme ten její průběh, a jestli má, má význam a je vždycky nezbytná u pacientů, který mají mm, nějakým způsobem už ledviny špatné, nicméně stabilní, protože vlastně už, jak jsme si zmiňovali, že ty špatné ledviny, ty horší renální funkce prodlužují ten poločas, tak vlastně oplošťují jakoby tu křivku, to, to vyklesávání té hladiny v krvi. Takže v podstatě už i. Ty pacienti, kteří mají ledvinné funkce stabilné, ale horší, tak v podstatě tu kontinuální infuzi tak trochu imitujeme třeba tím podáváním jednou denně. Když třeba podáváme pacientovi pěti stovku vankomicinu jednou denně a postačuje mu ta dávka, tak v podstatě. Ta eliminace je tak prodloužená bo u těch špatných renálních funkcí, že nám v podstatě to vyklesávání dělá takový ten kopeček s velice mírným sklonem. A teď bych vám odprezentovala pět situací, a se kterými se my setkáváme a jak vlastně nad, nad nimi uvažovat. Ten první a nejčastější problém, se kterým se setkáváme, je teda chybějící loading dose, to je to, co jsem zmiňovala. A tady mám příklad pacienta, muž 40 letý, 85 kg, 180 cm, dobré renální funkce. A u tohoto pacienta byla nasazena kontinuální infuze v dávce 3 gramy na, na den což je dobrá dávka, relativně dobrá, není to nízká dávka. Nicméně nebyla podána ta loudovací nasycovací dávka. Zhruba po 12 hodinách byla stanovena hladina a vyšla hladina 14 mg na litr. To je tenhle ten červený puntík tady. A ta modrá křivka od počátku vlastně sem nám ukazuje, jak vlastně postupně pomaloučku se ta koncentrace v krvi šplhala. A jelikož jsme si řekli, že vlastně ta cílová koncentrace v krvi by měla být 20 až 25 mg. Tak vidíme, že jsme vlastně subterapeuticky. A když si vlastně představíme při dané rychlosti, jak vlastně se asi ty hladiny budou vyvíjet, pokud nezasáhneme, tak vidíme, že to, kde se bude potkávat ten cíl s tou realitou, je zhruba téměř druhý den. Minimálně 36 hodin je ten pacient vlastně subterapeutický a není léčen optimálně. Navzory tomu, že má docela dobrou dávku 3 gramy na den, není úplně málo pro takového pacienta. Tak, co s tím? Uh, určitě dosytit. Tady jediné dobré řešení je dosicení. Uh, to znamená, uh, tady jsme zjistili nízkou hladinu, toto je prodleva vlastně k, k tomu zásahu. Tady vlastně bylo podáno 750 mg v průběhu jedné hodiny. To znamená, že vlastně dosytili jsme ten deficit, to, co pacientovi chybělo. Čiže podali jsme dávku k dosycení s tím, že vlastně tu dosávadní kapající kontinuální infuzi jsme pozastavili, do, do, do jsme teda to vysícení, a následně, když dokapalo těch 750 mg, to, to tak se nasazil, nasadil znova ten kontinuál, pokračovalo se v kontinuální infuzi v potřebné dávce a samozřejmě se provádělo TDM, abychom si ověřili, zda jsme tam, my se dostali tam, kam jsme chtěli. A v tomhle případě, jak to mělo být, nebo co, co se mělo udělat jinak, ten správný postup uh, je v podstatě uh, úplně jiný, jiná, jiný, jiný management hned od začátku terapie. U tohoto pacienta se měl vlastně uh, podat loading dose. Uh, tenhle pacient uh, by zvládl 1,5 až 2 gramy, možná klidně i ty 2, 2 ty gramy, vzhledem k jeho konstituci. Tohle bychom nechali vykapat na ty 2 až 3 hodiny. A pak vlastně i hned po dokapání navážeme kontinuální udržovací infuzí. Tady tenhle pacient dostával 2,5 gramu na 24 hodin. A znova udělat monitoraci, zkontrolovat, jestli máme dosaženo požadovaného cílu, případně pak upravit dávku podle výsledku. Druhým takovým problémem bývá, že udržovací infuze, ta kontinuální, je nízká. V tomhle případě, Tenhle pacient dostal dobrou nasicovací dávku, dostal 2 gramy do úvodu. Nicméně, zatím byla nasazena kontinuální infuze, která byla velice nízká. Ten pacient dostával gram za 24 hodin, a vlastně, jak vidíme, tak ty koncentrace byť v úvodu, jsme byli dobře, na dobrých hodnotách, tak vlastně časem. Uh, ty koncentrace klesaly. V podstatě ten pacient eliminoval víc, uh, než, než toho vankomicinu dostával, když to tak řeknu. A problémem ještě bylo i to, že vlastně ten, to stanovení mělo proběhnout uh, dřív. Tady teda bylo stanoveno až ze spoždění. A v momentu, kdy to bylo stanoveno, tak se ukázalo, že ten pacient měl hladinu pouze 15 mg na litr, čili opět málo. A co s tím? Uh, je několik scénářů, ale správná odpověď je jenom jedna. Ten první scénář řešení by mohl být, že vlastně bychom zvýšili tu rychlost kapání dvojnásobně, dvojnásobně. Tady máme vlastně ten dosavadní stav, tady jsme zjistili koncentraci těch 15, rozhodli jsme se navýšit na dvojnásobek, čili pacient dostane dávku 2 gramy na 24 hodin. Jak ale vidíme, tak vlastně Byť tam máme nějaké navýšení, pořád to není dostatečné a pořád vlastně nedosahujeme požadovaných cílů. Druhá možnost, nebo druhý scénář, je zvýšení rychlosti na 3 gramy za 24 hodin, čili strojnásobení té rychlosti nebo dávky. A jak ale vidíme, tak sice se poměrně rychleji dostaneme tam, kam potřebujeme ale poměrně rychle se i překlopíme do vysokých supraterapeutických hladin a zdá se, že by to ještě pokračovala ta kumulace a to navyšování dál a dál. Takže taky to není optimální řešení. Správně je scénář třetí, kdy vlastně děláme to, co jsme dělali i vlastně v tom prvním případě, dosycení extrabolusem. Tady máme tu naměřenou koncentraci a zareagujeme na to vlastně tím, že dodáme k vysícení nějakých extra, buď to 500 nebo 750 mg podle toho, jakého pacienta máme před sebou a jaký je vlastně zase velký ten deficit, kolik si myslíme, že, že bychom tam potřebovali. Čili tady jsme navýšili Kromě toho jsme ještě, ještě navýšili vlastně adekvátně tu rychlost udržovací. Ten pacient měl dobré ledvinné funkce, takže byla potřeba by ještě navýšit i ten kontinuální, kontinuální, dávku. No a samozřejmě změřit, změřit, a monitora, změřit zase hladiny, abychom si to ověřili. A uh, možná by ještě uh, někoho napadl scéna čtvrtý, který by vlastně byl jako spojením toho druhého a prvního scénáře. To, to znamená, nejdřív navýším tu rychlost, a víc a pak budu ubírat, pak nějak míň. Nicméně tohleto bych úplně nedoporučovala, protože těžko se bude odhadovat, kdy už je vlastně ten správný čas na to brz, brzdění uh, s tou rychlostí infuze. Úplně bych nedoporučovala uh, tohleto, protože i vlastně tak nedosáhnete toho steady state. -u. Čili určitě nej, nejbezpečnější a nej, nejvhodnější je scénář 3 prostě dosítit tím bolusem. A když ale říkám o boluse, tak nemyslím v průběhu pěti minut, ale určitě, určitě alespoň ta hodina v závislosti od dávky. Tak, a třetí situace je, když je ta udržovací infuze příliš vysoká, což je vlastně uh, situace opačná než ta předtím. A v tomhle případě pacient dostal dobrou uh, a, na, tu nasycovací dávku a následně byla nasazena kontinuální infuze, a zhruba po 15 hodinách byla změřena koncentrace s výsledkem 32 mg na litr, což vlastně víme, že je víc, než potřebujeme. Navíc a se zdálo, že i nadále bude pokračovat ta kumulace a že ta hladina by jako pokračovala dál a dál. Co s tím? A to řešení bude zde záviset od toho, kolik je naměřená ta hodnota, jak, jak vysoce jsme nad požadovaným rozmezím. A budeme odhadovat, kolik se nám nakumulovalo toho vancomycinu a za jaký čas. A jak vlastně rychle proběhne to vyeliminování do cílového rozmezí. A v tomhle případě jsme si řekli, že pozastavíme infuzi. To proběhlo Tady. Pozastavili jsme infuzi, udělali jsme pauzu, čili zhruba ty 3-4 hodiny pacient nedostával vůbec vankomicín. Ta pauza tam byla z toho důvodu, aby vlastně ledviny měly schopnost a, nebo možnost vyeliminovat a, to, to množství do požadované hladiny. A, no a pak jsme znovu nasadili ten kontinuál již v upravené rychlosti. A, v tomhle případě jsme zvolili i tu pauzu, jak říkám. Když by ten rozdíl v té naměřené hodnotě, a to je požadované, byl, byl menší, třeba by ta hladina byla kolem 27 nebo 26, tak by možná postačovalo jenom zpomalit tu rychlost infuze, že není potřeba vlastně dávat tam tu pauzu. No to vždycky závisí od toho, jaký je vlastně ten rozdíl, jak moc jsme nad požadovaným rozmezím a, a jaké jsou vlastně ty renální funkce pacienta. Čiže vždycky je to individuální. A posledním, a posledním a my, v podstatě dvěma situacemi je, když vlastně přecházíme u jednoho pacienta z kontinuálního podávání na intermitentní a naopak, čili změna režimu na režim. A znova jsem tady dala obrázky vlastně těch, těch průběhů plazmatických. A vlastně je důležité si uvědomit, že když měníme režim za režim, tak vlastně se pohybujeme mezi režimama, u kterých vyžadujeme jiné té cílové rozmezí. U toho intermitentního podávání jsme si řekli, že to ten tu kontrolu účinnosti máme vlastně pomocí toho CMIN, toho údolní koncentrace, čili tam vlastně máme to rozmezí 10 až 20 mg na litr ten CMAX by měl být 50 až 60, ale to obvykle u těch pacientů neměříme. Úplně nám postačuje ta minimální koncentrace, ta údolní. A když to u toho kontinuálního podávání se držíme s, těma hladinama v rozmezí 20 až 25. A na to musíme myslet, když vlastně přecházíme nebo měníme u toho pacienta režim. A v tomhle případě jsme měnili z kontinuálu na intermitent, to znamená, to byl vlastně ten častější, ten, ten častější případ, častější scénář. Měli jsme pacienta, který měl infekční endokarditídu, Vankomicin byl zahájen jako kontinuální infuze, čili laudovací dávka. Správně 1500, která vykapala v průběhu dvou hodin. A pak vlastně ten pacient dostával 4 dny 2,5 gramu na, na den. A ten pacient uh, pěkně držel na těch hladinách. Ty hladiny se v podstatě celou, dobu, pod, uh, celou tu dobu držely v požadovaném rozmezí. Nicméně na ten pátý den uh, byla potřeba převést pacienta na to intermitentní podávání, a otázka zní: jak? Uh, potřebuju vědět dvě věci. Uh, kolik mu budu podávat a uh, jak vlastně v jakém režimu nebo kdy kdy to vlastně zahájit. Uh, tím řešením uh, v tomhle případě. A bylo pozastavení kontinuálu a to z toho důvodu, že vlastně ten kontinuál má rozmezí 20 až 25. Já když budu chtít podávat intermitentní infuzi, tak vím, že každá další dávka by měla jít až v momentu, kdy ten pacient sklesá pod 20 mg na litr. Takže z toho důvodu jsme udělali krátkou pauzu, to je tento maličký, maličký pokles. A ta pauza měla ještě i to odůvodnění, že v podstatě u tohoto pacienta jsme se rozhodli, že ta dávka bude zhruba 1 gram po 8 hodinách. Vlastně, aby to bylo takové jako logisticky šikovné i do ruky pro to oddělení, tak vlastně to zahájení toho, toho intermitentního podávání jsme naplánovali na dvě hodiny odpoledne. A to, že vlastně chtějí měnit kontinuál na intermitent, nám volali někdy dopoledne kolem 9. hodiny. Takže jsme se domluvili, že to pozastavíme v těch 9 hodin, uděláme krátkou pauzu a ve dvě hodiny odpoledne a vlastně začneme s tím intermitentním gram po 8 hodinách. A, takže vlastně ta, ta krátká pauza tam byla jednak z důvodu a, takového mírného sklesání požadovaného a zároveň i takového rozumného načasování, aby ten pacient se pak nemusel bude třeba v noci, o půlnoci, kvůli dávce komici, když to normálně třeba podávají ve dvě odpoledne a pak v deset večer, čili kvůli načasování. A proč jsme zvolili gram po osmi hodinách u tohoto pacienta? To... V podstatě vyplynulo jako vhodné dávkování. Když bychom uh, si to tak chtěli nějak zo tak v podstatě se uh, odrážím od hladiny, od, od dávky, kterou měl do posud. Ten pacient měl doposud na tom kontinuálu kontinuál 2500 mg na den. Uh, čili to byla ta hodnota, od které jsme se tak nějak jako odpíchli. Uh, ten pacient se pacient se i lepšil, takže vlastně mohli jsme si dovolit podat mu gram po 8 hodinách. Možná za jiných okolností u jiného pacienta bychom šli do gramu po 12 hodinách, to už závisí od toho, jaké má, máte pacienta před sebou. Nicméně vždycky je potřeba pak udělat uh, kontrolu. Uh, tady vlastně jsme začínali s tím intermitentem ve 14 další dávka byla večer v 10, takže ráno v 6 jsme si, jsme si vyžadali stanovení hladiny, abychom se podívali, jak jsme na tom. A opačná situace, a přechod z intermitentu na kontinuál. To asi nebývá až tak často, ale pro úplnost jsem ho tady uvedla. A v tomhle případě bylo pacientovi podáváno intermitentně vankomicín. tenhle pacient dostával 1 gram po 8 hodinách, a s tím, že ta první dávka byla malinko vyšší, zase ta laudovací 1,5 gramu. A takže dostal 6 dávek. A jak vidíte tady, tak vlastně v průběhu podávání toho intermitentu byly ty hladiny kontrolovány, byly v požadovaném rozmezí, zhruba 17 mg na litr, čili v pořádku. A Třetí den vyvstala ale potřeba převést pacienta na kontinuální infuzi. No a, a vlastně otázka byla, kolik mu budeme dávat a vlastně kdy ho a jak ho převést. A Tady jsme se zase odrazili od toho, od toho režimu dosavadního. Pacient tedy dostává 3 gramy na den. Poslední dávka vlastně byla podána v 6 hodin ráno. A jelikož víme, že každá z těch dávek kapala, věděli jsme, že kapala 1,5 hodiny, tak jsme věděli, že vlastně ta infuze bude dokončena zhruba v, před 8. A, tak, a před 8. A počítali jsme s tím, že vlastně ještě tam je potřeba nějaké distribuční fáze. A další ta dávka, kdybychom šli intermitentně, by byla zhruba ve 14 hodin. Byla by ve 14 a vlastně to je, to je ten čas, kdyby ten pacient na základě dosávadních hodnot dostával, měl hladinu kolem 17, což jsme mi ale úplně nechtěli. My jsme vlastně potřebovali se napojit s tou kontinuální infuzí v tom vyšším, vyšším, vyšší koncentrací. Takže vlastně ten kontinuál uh, jsme dali dřív a myslím si, že jsme v zač začali kapat kolem, kolem 11. 12. v poledne. A nechtěli jsme to podat vlastně hned po dokapání té 1,5 hodinové infuze, protože vlastně to, vlastně to, bychom byli někde tady a to se nám zdálo jako zbytečné, Vlastně chtěli jsme, aby ten vankomicín uh, měl aspoň trošku tu distribuční fázi, ať se to trošičku sklesá, abychom nepodávali ten kontinuál do vysokých uh, koncentrací, které tam byť jsou krátce, ale udělali jsme tam proto tu, tu, tu krátkou pauzu. No a uh, ten pacient dostával dávku, myslím, 3 gramy, tři gramy uh, na den. Zase se to zkontrolovalo, dva a 2,5 gramu na den, a zase se to zkontrolovalo uh, s o, stanovením hladiny. Na další den a podle toho se upravila dávka. Ještě bych na závěr shrnula některé, některé neřadouce účinky vankomicínu. Já jsem vybrala ty, se kterými se setkáváme nejčastěji. a Takový ten nej, nejčastější, který se asi řeší, ale lze mu velice dobře předcházet, je. Je Redman syndrom. Je to vlastně syndrom náhlého zarodnutí kůže horní poloviny těla, čili obličej krk. Někdy je přítomna i hypotenze. Nevždy. Tím podkladem tohoto syndromu je degranulace histaminu z mastocitu a je to v důsledku rychlého, příliš rychlého podání infuze. A pokud se bavíme o tom kontinuálním podávání, tak se nás to vlastně týká jenom u té loudovací dávky. Pokud je to u, u té intermitentní infuzi, to bohužel bývá častěji, když se to vlastně podá příliš rychle to množství vankomicinu. Nicméně tady je důležité si říct, že to není pravá alergická reakce a vlastně i když se ten Redman syndrom u pacienta objeví, tak ten pacient uh, může s vankomicinem pokračovat. Není to kontraindikace. A často se to vyhodnotí jako alergická reakce a pak vlastně uh, ten vankomicin má pacient v podstatě zapovězen v, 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 pro, pro další možnost použití, uh, což je špatně. Uh, po vancomycnu může být i alergická reakce, i anafilaxe. Pokud nelze s jistotou rozlišit ten Redman syndrom od, od té anafilaktické reakce, tak pak se to spíš vnímá jako že je to ta uh, anafilaxe. Ale pokud máme potvrzené, že je to Redman syndrom, tak uh, vlastně uh, se nejedná o tu pravou alergickou reakci. Jak ji preventovat? Uh, Řekli jsme si, že vlastně radné syndrom je v důsledku příliš rychlého podání infuze, takže prevencí je jednak maximální koncentrace roztoku 5, ml, 5 mg na mililitr a jednak vlastně ta maximální rychlost je 10 mg na minutu. A takové jednoduché k zapamatování 1 g 1 hodina, alespoň klidně i víc. Klidně 1 gram 1,5 hodiny, ale obvykle to děláváme tak, že 1 gram 1 hodina, to se dobře pamatuje. A když náhodou už se tedy ten Redman syndrom objeví, co s tím? Co s tím. A pozastavit infuzi, to určitě, a počkat do, na ústup symptomů a, a vlastně pak může ten pacient tu infuzi dokončit. Buď to alespoň polovičnou rychlostí, anebo se, te, se ta infuze natáhne na dobu delší než 4 hodiny. A vlastně každá další ta infuze se doporučuje ředit na nižší koncentraci. Čili může pokračovat s tím vankomicínem a není, není s tím problém. A dalším nežadoucím účinkem, a častý, častě debatovaným, je nefrotoxicita. A nicméně ta nefrotoxicita byla taková jako frekventnější víc v minulosti. A kdy vlastně ten vankomicín byl připravován metodami, kde byly zbytky nečistot ve velkém procentuálním zastoupení. A právě ty nečistoty dělávaly, dělávaly tu nefrotoxicitu. Navíc v té minulosti nebyla tak rozšířena možnost monitorace hladin toho vankomicínu což vlastně dnes už jako, děláváme, děláváme poměrně bežně, takže uh, to monitorování, ohlídání hladin umíme udělat. Zároveň ty dnešní vankomiciny už jsou, jsou čistější, jsou uh, víc purifikované, takže vlastně ta incidence je mnohem nižší. A u toho... Hmm, u toho intermitentního podávání vlastně si říkáme, že bo spíš se, spíš se uh, ta nefrotoxicita jako rizikový faktor pro rozvoj nefrotoxicity se uvádí, když má ten pacient dlouhodobě zbytečně vysoké ty údolní koncentrace. A jak jsem tam zmiňovala, u toho intermitentu máme požadované koncentrace toho rozmezí 10 až 20 mg na mililiter. U těch... Těžších infekcí máme 15 až 20 mg na mililitr. Pokud je ta infekce méně závažná, tak nám stačí 10 až 15. a Není potřeba ty koncentrace držet zbytečně vysoko. U těžších infekcí je to pak problematické. A u těch kontinuálních infuzí se říká, nebo ty studie vychází tak, že asi, má, asi dělá méně těch nefrotoxicit, ale může, to, může, se to objevit a spíš je to pak spojeno, pokud držíme ty kontinuální infuze nad tím rozmezím 25 mg na litr a víc. A samozřejmě potenciace nefrotoxicity, další, další prostřednictvím další nefrotoxické komedikace, třeba aminoglykozidy nebo cisplatina, takže a k nefrotoxicitě může pak dojít snadněji. Z těch dalších nežadoucích účinků, které se zmiňují po vankomicinu, je ototoxicita, která počíná tinnitem, pak se může objevovat i výpadky slyšení vysokých tónů, pak hematologické abnormality, případně alergická nebo anafylaktická reakce, jak jsem již zmiňovala. A těch informací k tomu vankomycinu, k tomu monitorování vankomycinu a i těch aminoglykozidových antibiotik, když o tom mluvíme, je, je poměrně, poměrně dost. A teďka vlastně v březnu vyšel dokument, který najdete v řízené dokumentaci a naše namocnice. A tady bych hlavně ráda dala do pozornosti takový táha, který je vlastně součástí toho dokumentu. Je to ta poslední stránka stranového dokumentu. A je to uděláno tak, abyste si to mohli vytisknout, dát si to na své oddělení, abyste to nemuseli všechno držet v hlavě. A jsou to v podstatě ty pokyny k, odběru, k odběrům krve na to monitorování hladin. Upozornujeme tam na správné pravidla, zásady při odběrech a taky vlastně kdy to načasovat a tak dále. Jsou tam i kontakty na interpretující farmaceuty, a, Takže klidně, klidně tohle to můžete používat. Je to součást řízené dokumentace, takže můžete to mít na svém oddělení a k dispozici. No a závěrem k tím kontinuálním infuzím Já jsem vypíchla takové tři oblasti. Toto nejpodstatnější. Co by asi bylo uh, dobré mít v patrnosti. A vždycky je nutná loading do stavu vysycovací. Když ji počítám, počítám i z celkové tělesné hmotnosti. A pokud mi to číslo vyjde víc než 2 gramy, tak tím těma dvěma gramama to zastropuje. Kapat pomalu, a alespoň ty dvě hodiny. Pokud budete mít dávku 2 gramy, klidně i 3 hodiny. A vlastně u té loadovací dávky, když to vypočítávám a když, když oni uvažují, tak nezohledňují stav ledvin. A hned po skončení kontinuální, po, po té lodovací dávky nasazuju tu udržovací kontinuální infuzi. Tam už vlastně musím hlídat stav ledvin a zároveň myslet na to, že nejen stav ledvin, ale i případné eliminační metody mají vliv na ty hladiny, takže to musíme zohlednit. No a pokud děláme monitorování hladin, tak myslet na to, že to rozmezí, které máme, je pro kontinuální režim a ten intermitentní trošičku odlišný. A myslet na to, že u toho, u toho kontinuálu potřebujeme tu, tu steady state koncentraci 20 až 25. U toho intermitentu 10 až 20, potižíme 15 až 20. A pokud mám kontinuál, tak stanovuji nejdříve za 4 hodiny, nejpozději, ale v rámci 24 hodin. Ideálně pro to zkontrolování 6 až 12 hodin od zahájení infuze. A jak často? Um, u těch kontinuálních uh, infuzí obvykle to děláme každý den, protože většinou jsou to pacienti kritický a najpech, takže vlastně často i denně, pokud je ten pacient stabilní, tak klidně obden. No a samozřejmě musíme počítat s tím, že ten bankomicin je, je antibiotikum, které má úzké terapeutické rozmezí a je tam významná inter- a intraindividuální variabilita, takže vlastně u těch pacientů je potřeba opakovaně často upravovat dávky, prostě přidávat a ubírat podle toho, jaká je naměřená Hladina. Někdy s tím, že pokud máme tu koncentraci příliš vysokou, tak musíme infuzi pozastavit, udělat prostě pauzu. Někdy naopak je potřeba dosycovat. A je to to nej, nejlepší způsob, jak vlastně upravit tu dávku. Tak a tímto vám děkuji za pozornost.